Ty to pasa budou nesposobit. Karuso, je to hrozná píča. Hej, vyměnil jsem vždycky 2 věty, vole, a bylo mi to jasný, jo. Že je povrchní strašně. Je povrchní. Proč prostě, vole? Prostě poznáš, jo. To je jako jeho prd, vole, to je prostě tak. Je to tak, já mám rád jeho prdy, počkej. To bude agent do mýho roka. Nic, vole, neřekni nic vlastně. Tak jdem na to. Jak my, vole, my, vole. To že, kdo to řekne? Všichni, vole. Jestli ty jdeš někam, tak daleko. Jestli ty jdeš někam spát, jo, tak to já vedou. Dívej se na něho národinu, ale tady. Kam se byla kamera? Hej, Karle, jak se jmenuje ta tvoja? Jak se jmenuje ta tvoja? Karle, jak se jmenuje ta tvoja? Ale to je pěkný přítelkyně. A tvoje. Tvoje stoja, jo. Ale je to černoláska s modrýma očima, nejlepší kombinace. Ne, stoja. Sama, vole, tvoje. Dobře, vole. Hej, nekaž to budu. A se mu tam někam jenom tam je... Karlova přítelkyně, sleduješ to? Hej, to je pošle. Je to tam, Karla tomu se nevěděl. Jde Marko, Juchovi ti dopustíme. To jsou všichni pasivní kuřáci, vole. Kdo nekouří jako prývce. Jako to bereš před filtrem, ale jinak to bereš normálně. Já ti ukazuješ. Já to pošlu dál. Kubo, máte to začíně, hej, dej tady hrozně zkoušíme, to je jasný, ale bez toho nebude to. Jestli tady rozpálíš špika, tak bude jak bude, ale. Tak ti nechám venku zepsat do zápěří, normálně ti nechám jak tebe posílat rozumím, ale šelská do toho hodíte. Já budu mluvit do stavu, já mu to vymluvím, já normálně v sobě sám budu doma. Au piča. Vidíš, vole, to je to byla boží příležitost, abych zůstal čilý, jo. Jednou se spol. Tak si to vždycky. Tak jde. Já původím. Pojď na pičel. Čímka, už by to Váže. Kurva, tam je něco probudí. A když je jak? Bude to tak na to.